já to chápu, vole. Jak se vám líbil pobyt? Dobrý. Dobrý? Jak se vám líbil pobyt? Pecička. Jak by řekl Alešek? Jak by řekl Alešek. Počkej. Jsou zarudlý oči, to Ale nejde ne, dobře. počkej, jsi tě viděl v noci. Jak se ti líbil pobyt? Nejlepší. Pecička. Pecička. Ná, vole. Jak se ti líbil pobyt? Já si Já? Počkej. Jak se ti líbil pobyt, Metloši? Hele, jako asi to bylo dobrý, vole. Teda nevím, no. Já to moc nepamatuju. Dobrý.